proč také malé děti poznají noty? Do naší školy chodí děti od 4 měsíců až do 62 rokov. To už teda nejsou děti. A tyto maličké děti noty ještě nepoznají. Oni noty nepoznají, nepotřebují poznat. Učí se spolu s mamami zpívat pesničky, učí se mať radi hudbu, snaží se zatím tlieskať, snaží se tancovat na tu hudbu. A keď vyrastou, tak doufáme, že z některých z nich se stají ozajstní muzikanti. Potom se ty noty naučí a potom už budou vědět hrát aj z not. Aké jsou ty malé děti? Šikovné. Radomír, myslíš si, že z některých se někdy stanou naozaj hudobníci? No, tak to nevím, ale pozri se, už teraz jim to jde perfektně. Tik-tak, budíček. No, aha. Budí se aj děvčička. Ještě raz.